Krásné dobré odpoledne vám všem, kteří právě teď sledujete televizi Barrandov. Dobře děláte, protože začíná další Česká tajenka a v ní už podruhé usměvavá nenápadná Lenka, která nenápadně minule vyhrála, je tady podruhé a na jejím kontě 3150 korun. Lenko, vítejte opět v České tajence. Dobrý den. Zkontroluji vaše tričko dneska, minule jste měla pejska. Co to je tentokrát? Smajlík. Smajlík, přinese vám štěstí? Doufám. No, já taky doufám. Tak možná poprosím, abyste zopakovala něco málo o sobě pro naše diváky, kteří vás třeba minule neviděli. Tak jsem z Jičína, mám dvě děti, přítele, psa a fotím. Toho děti. Je tak málo, vy to říkáte tak během jedné věty, vy musíte být přece mnohem zajímavější. Co ještě je na vás zajímavého? Co umíte, co vás baví, na co se ráda díváte v televizi, co čtete, co jíte, povídejte. No tak v televizi koukáme hlavně s dětma na pohádky. Ano. Tak jinak... jsou ještě malinci, minule jste říkala kolik, 2 a 3? 2 a 3 roky. A dva kluci, nebo dva jak to má? Dva kluci, no. Jak se těšíte na jejich pubertu? Netěším. Počkejte, za takových 10-12 let budete mít doma hodně veselo, takže zatím pohádky. No počkejte, co s přítelem, kdy bude svatba? Už máte dva kluky, nechci teda rejpat do vašeho soukromí, ale já myslím, že i naše divačky to napadne. Jak to plánujete? Neplánujeme. Potřebujete peníze na svatbu? Už máte 3150, ještě si něco vyděláte, ne? Tak uvidíme. Tak co z vás ještě dostanu? Nějaká další záliba, kromě toho focení? Fotíte ráda svoje děti, jak jste říkala minule? Tak na nic jiného moc není čas s dětma. To je pravda, to je pravda. Co vás dokáže upřímně rozesmát? Vy se tak jako vždycky jemně pousmějete, že opravdu se chechtáte, že ležíte a sotva popadáte dech. A tak občas nějaká hláška mých dětí. Jo, už jsou takhle vtipný? Jo. Co třeba pronesli zajímavého? A tak když jsme šli, tak jednou jsme potkali pána nějakého asi Afričana nebo něco takového černého. A ten starší prohlásil, ten pán je úplně takový krtek. Krtek je hezky, no. Ať si na to dává do budoucna pozor, to by si mohl pěkně zavařit. Lenko, budu držet palce i dneska. A proti vám usměvavá, sympatická Jarmila. Jarmilko, vítejte v České tajence. Děkuju. Že mám dobrou paměť, že už jste tady kdysi byla, ano, je to tak? Byla, když mi bylo 80 roku. No počkejte, to není možný, teď jste se přeřekla, když vám bylo 70. 80. To by vám teď muselo být, jestli to počít... 83 pomalu. Takhle vypadají dneska 83-letý stařenky? Ano. Tak to je to krásný. To se těším na 83. Jak se máte, co nám o sobě prozradíte? Mám se velice dobře, bydlím v pečovatelském domě, ve Vizovicích. A mám ráda hrozně filmy, ano. Ráda tančím, ráda skládám básničky, protože synovec mi napsal k 60. že buď dlouho hodně živá, by bylo hodně krásných básní. Tak to plníte. Ale neskovávala jsem se, což je škoda. No to je krásný, protože já vím, že my máme celou řadu diváků a divaček i v domovech seniorů, takže radíte nesedět jenom u televize, přihlásit se a přijet a k nám. A vedla jsem 3 soubory po sobě jako... Úplná básnířka, no to je krása. No počkejte, Jarmilko, ale když řeknete domov seniorů ve Vizovicích, no. To automaticky každýho napadne, jako dáváte si tam po ránu třeba stopičku nějaký vizovický slivovičky, že takhle krásně vypadáte? Já ne. Ne? A ale, ostatní jo? Ale stařenky, staříci ty dávají ráno štamprlku, ano. Proto tak valaši dobře vypadají. Počkejte, říkáte vy ne ve 83, až staříci. Tak ano. Od kolika je člověk stařík teda? Jako já jsou, ale já je tak říkám je, protože jsou to stařenky a staříci po našem. Jako, aha. No to, to nemůžete tvrdit, že i vy jste stařenka. Jsou. Fakt? Jsou. No to budete až tak po stovce, jak vás tak typuju. Určitě. Jsou. No, sympatická dvojice se mi tady sešla. Lenka čerstvá, maminka téměř vlastně, mladinka, Jarmilka, jak říká sama, stařenka. Ano, stařenka. Všem, ve vašem případě mě to připadá velmi vtipné. Říká stařenku vidím tak jako schoulenou babičku, oholi, která sotva jde, a ne takovouhle čuprholku. Tak já jsem měla 105 kilo, já jsem schodila 36 kilo za rok. Prosím vás, a tak vám to sluší, ale. No. Samé dobré zprávy v úvodu dnešní České tajenky a já doufám, že dobré zprávy budou přicházet i nadále, třeba hned s tématem našeho dnešního prvního kola. Česká tajenka začíná, řítíme se do prvního kola. Dámy, máme tady přísloví o ženách. To se vám bude líbit. Lord Byron byl velký romantik, ale ve vztahu k ženám spíše pragmatik, jak ukazuje následující citát. Jak ten citát zní? Los rozhodl, že začíná Jarmilka, 5 minut se rozbíhá, jdeme na to, prosím. T jako Tamara, N jako Nina,
Výborně. A můžete samohlásky, máte 400, protože N bylo 7krát. A jako Alena, E jako Eva, I jako Iveta, J jako Jan. Je mi líto, Jarmelko, není tam Lenko. Ž jako Žaneta. To je lepší. S jako Simona. Ano. M jako Michal. B jako Barbora. Z jako Zuzana. Jarmelka by chtěla hádat. Ne, klidně se ve chvíli, kdy víte, můžete takhle přesně říct, stačí se přihlásit. Lenko, Jarmela by chtěla hádat tajenku. Já budu hádat. Já si myslím, riskujete 400, ale zřejmě budete vědět, takže co řekl Lord Byron o ženách? Není možné žít ani se ženami, ani bez nich. Je to tak. První tisícovka za tajenku přidělená získává Jelenka 4 minuty před námi a my tady máme další přísloví o ženách. Tentokrát napovím jenom to, že je to španělské přísloví. Předtím začínala Jarmila. Lenko, teď je to na vás. A jako Alena, E jako Emil, S jako Simona, N jako Nina, Ž jako Žaneta, S jako M jako Michal. Nepadlo pomocné slůvko, takže i Jarmelka vás hlídá, vidíte to? L jako Lenka. Ano, dokud nepadne pomocné slovo. T jako Tamara. Něké I. R jako Radek. Z jako Zuzana. Tak to nemůžu sloužit. Jarmelko, jste zpátky ve hře, prosím, 3 a čtvrt minutky. J jako Jana. Velmi dobře. P jako Petr. Ano. O jako Olina. K jako Klára. Ano. Necelé 3 minutky. Španělské přísloví. Čo jako čaloun. Ano. Co nám to tam chybí? Jedno písmeno, druhé písmeno, třetí písmeno, čtvrté písmeno a je vyluštěno. Pro oči. No, klidně můžete zatím hádat písmenka. Lenka vás zatím neohrožuje tím, že by chtěla hádat? Lo jako Lída. Bohužel, Elko už jsme říkali, Jarmilko, je mi to, Lenko. C jako Cyril. Ano. No, co tam Šo bude? Jako Šárka. Ano, to jsem měl na mysli. D jako Dalibor. Ano. U jako Uršula. Je to tam. Žena je rájem pro oči, očistcem pro měšec a peklem pro duši. To bylo španělské přísloví. 2 minuty před námi a teď tady mám pro změnu italské přísloví. Předtím začínala Lenka. Jarmelko, teď je to na vás. T jako Tamara. N jako Nina. Ano, už můžete samozřejmě dávno samohlásky. A jako Alena. E jako Eva. I jako Ivan. Ičko tam není. Lenko. V jako Vanda. D jako Dalibor. Ž jako Žaneta. J jako Jakub. H jako Hana. Ano. S jako Simona. O jako Otakar, U jako Uršula, K jako Klára, R jako Radek. A je to tichá voda, vy tak jako mezi řečí ty písmenka, hádat se ženou, to je jako vodu krájet. Teda dámy, já vám řeknu, minuta do konce a všechno to máme vyluštěno, nádhera. Jarmelko, 2450 bodů, krása. Jak se cítíte po těch letech české tajence, v pohodě? V pohodě, ale měla jsem strach z mladé paní, protože přeci jenom mladá, já už mám roky, tak mi to tak rychle nejde. Pojď, no teda já vám řeknu souboj dvou. Lenko, je to velmi netaktní otázka, teda, ale kolik je vám let? 23 let versus 83 let. Jste rovnocené soupeřky. Vidíte, že ve věku to není. Ve věku to není, vy se ještě rozjedete, Jarmelko. Lenka, 6100 bodů, je vítězkou prvního kola, takže jdu nabízet odměnu. Jarmelko, ale dávejte pozor, jak vás tak vidím, za chvilku si budete vybírat vy. Co tady dneska máme? Poukázky v hodnotě 400 korun do pekárny Kabát a čerstvá Vánočka. V pekárně Kabát pekaři a pekařky ručně vyrábějí každý jednotlivý kousek pečiva, proto každý výrobek je originál a každý trochu jinak vypadá. Pekárna
kabát si zakládá na používání přírodních českých surovin a dodržování starých tradičních receptur a výrobních postupů. V pekárně Kabát pečou čerstvé pečivo 4x denně. Potom tady mám balíček kosmetiky Žaja kozí mléko, věnovala firma Žaja. Tato řada je doporučena pro suchou pokožku a pokožku se sklonem k vráskám. Více na www.žaja.cz. A potom, dámy, to se vám bude hodit, ať je vám 83 nebo 23. Cemio Kamzík, radost z každého skoku. Špičkový kolagen nové generace na klouby, vazy a šlachy zakoupit můžete v lékárnách Magistra, kde vám nabídnou více než polovinu léků bez doplatku. Taková je moje dnešní nabídka. No a po prvním kole zatím vybírá Lenka. Tak teď mi dejte nahlédnout do vaší hlavy, podle čeho volíte. Minule jste říkala dvě děti. No, tak zase no, tak to nevyšlo, to nevyšlo. Já to zkusím ještě jednou. Počkejte, nepřibylo třeba dítě? Ne. Nepřibylo dítě, no tak to je hodně krátká doba. Takže vy si říkáte, minule dvojka nevyšla, dneska vyjde. Já vám do toho nebudu mluvit. Dvojku? Dvojku. Zkusíme dvojku. Podívejte se, že jo. Podívejte, co domů povezete. Mám tady pro vás nejenom ty poukázky, tady jsou, ale i tuhle tu vánočku. Děkuju. Bude snídaně. Bude snídaně. Gratuluji, gratuluji. Dámy, ptám se pokaždé na oblíbená témata, protože většinou diváci některá témata mají raději, některá méně rádi. Lenko, co byste ráda viděla u nás v Tajence dneska, aby vám to šlo? No, asi zase nějaký filmový hlášky. Filmové však. Hlášky baví vás. Jarmilko, co by měl být? Filmy anebo pranostiky. Filmy anebo pranostiky. No, já bych se přimluvil, ale když mě ten počítač neposlouchá, necháme se překvapit, co přinese druhé kolo. Téma druhé, Klapzubova jedenáctka. Dá se říct, že vlastně je to i filmové téma, protože nejde nejenom o knížku, ale i o slavný český vlastně pamětnický film Jarmilko, Klapzubova jedenáctka. Tak schválně, druhé kolo může začít. Slavný román Eduarda Basse, Klapzubova jedenáctka, ve třech příštích tajenkách. Kdo dva roky sedával u Klapzubů na lavičce? To je moje otázka, ale nebojte se, nemusíte znát správnou odpověď, stačí vyluštit. Předtím začínala Jarmila, Lenko, teď je to na vás, 5 minut se rozbíhá. P jako Pavel. Podívejte se, není tam, hned na začátek. Jarmilko. T jako Tamara. To je lepší. K jako Karel. Skvěle, 5x. M jako Marie. Mko, to už je horší, Leni. J jako Jakub. S jako Simona, R jako Radek, B jako Barbora. Bčko taky ne, Jarmilko. 300, 300. D jako Dana. Ano, Dčko doplníme. M jako Marie. Tak ne. Mko není v tajence a navíc už jsme ho říkali. Aha. Pozor na to, Jarmilko, Lenko. V jako Vanda. A můžete samohlásky, máte 400. A jako Alena. O jako Olina. E jako Emil. Něké I. L jako Lenka. C jako Cyril. Ano. Č jako Čeněk. N jako Nina. H jako Hana. Ano, Jarmilka samozřejmě kdykoliv bude znát tajenku nebo bude G jako hádat. Gustav. Já bych chtěla hádat. Jarmila by chtěla hádat. Lenka se tváří, že ne. Lenko, 2350 ty riskujete. Já budu hádat. Budete hádat. Ptám se tady, kdo dva roky sedával u Klapzubů na lavičce. Co si myslíte? Jako náhradník sedával na lavičce následník trůnu anglického krále. Dívám se na Jarmilku. Řekla to správně? Řekla. Řekla to správně, ano. Naše porota se rozhodla, že to bylo správně. Jako náhradník sedával na lavičce následník trůnu anglického krále. Je to tak, v klidu se napijte, dám vám vteřinku a jedeme dál. V hymně Klapzubovy jedenáctky je i varovný popěvek. Jaký? Předtím začínala Lenka. Jarmilko, teď je to na vás a už můžete i samohlásky. Máte 450. A jako Alena, E jako Eva, I jako Ivan, O jako Olina, K jako Karel, D jako David, V jako Vlasta, R jako Renata. Ano, krásně jste se rozjela. N jako Nina, M jako Marie, H jako Honza, L jako Lída,
Elko bohužel štěstí nepřineslo a předáváme slovo Lence. L jako Lenka, jeden, dvě C minutky jako 10. Cyril, S jako Simona, T jako Tamara, Ch jako Chrudim. Tak začátek už máme. Co tam bude dál? Y. Ano. Tenhle popěvek zřejmě... Jako Žaneta? Velmi dobře. Zřejmě neznáte z Klapzubovy jedenáctky, to už byste věděli. P jako Pavel? Ano. Je jako Jakub. Je to tam? Je to tam. Kdo chce s námi hráti, ten si to vždy vypije, říká varovný popěvek z hymny Klapzubovy jedenáctky a my pokračujeme dál. Ptám se, co dělali Klapzubáci, když ztroskotali uprostřed moře. Minuta 20 předtím začínala. Jarmila, Lenko, teď je to na vás. A jako Aleš, E jako Emil, M jako Michal. Mko to bohužel nemůžu sloužit, Jarmilko. T jako tráva. Taky tam není, Lenko. S jako Simona. Taky tam není, ping-pong začíná, Jarmilko. P jako Petr. To je lepší. O jako Olina. S jako Soňa. Esko, to je mi líto, to vás zklamu. Není tam a navíc už jsme ho říkali, Lenko. K jako Klára, N jako Nina, něké I. Ano. Co dělali Klapzubáci, když ztroskotali uprostřed moře? L jako Lenka. Ano. S jako... R jako Radek. Nepadlo pomocné slůvko, takže jsem to jako neslyšel, ano. H jako Honza. Čtvrt minutky. Škoda tisícovky, dáme B to dohromady. B jako Vanda. Ano. D jako Dalibor. B jako Božena. Y. No. Š jako Šárka. Ano. Z jako Zuzana. C jako Cyril. U jako Uršula. Teda. Ale nepředpokládám, Lenka, Jarmilko, kdybyste se přihlásila, že by vás Lenka nechala, protože osvítilo jí a věděla. Teda řeknu vám, to nebylo za 5 minut 12, to bylo přesně v poledne. Naprosto přesně v poledne. Stihla jste to v časovém limitu. Ano, Klapzubáci hráli vodní polo, aby nevyšli ze cviku. To byla správná tajenka. Jak to dopadlo? Jarmilka krásných 1700 bodů. Vítězkou druhého kola se stává Lenka. 7400 bodů. Tichá voda se rozjíždí. A teď, Lenko, k té Vánočce možná něco přibude. Mám tady balíček kosmetiky Žaja kozí mléko anebo Cemio kamzík od lékárny Magistra. Pozor, jsou tam ještě dva nici. Co to bude? Trojku. Trojku, zkus. Teď jsem vás varoval. Teď jsem vás varoval, ale zase jedno nic už je vyzobnuto, takže to volení po třetím kole potom bude mnohem jednodušší. Dámo, jdeme do třetího kola? Ano. Jarmilka připravená, Lenka taky? Taky. Jdeme na to. Třetí kolo dnešní České tajenky právě začíná. Třetí kolo dnešní České tajenky je samozřejmě připraveno, ale předtím jako vždycky krátká rekapitulace. Jarmila zatím 4150 bodů. Jarmilko, všechno v pořádku? Ano, děkuji. Výborně. Já se všech soutěžících po 80 já se radši ptám. Leni, i po 20 se ptám, všechno v pořádku? Všechno v pořádku. Bodeď bene, zatím 13500 bodů a je tady téma třetí, ale písničky Jiřího Suchého, která vás napadne jako první. Lenko, písnička Jiřího Suchého, rychle, rychle, který text? Nevím. Vás nenapadne žádná, ježiš, dyť jich, jsou jich desítky, stovky. Jarmilko, písnička Jiřího Suchého? Znám, ale ne všechny. No, já myslím, že všechny už by nedal dohromady ani pan Suchý možná, tolik jich napsal. Tak já si vás malinko vyzkouším. Jaké měl Jiří Suchý doma mince? To je moje otázka. Možná se vám tahle ta písnička vybaví. O to bude jednodušší hádání. Předtím začínala Lenka, teď Jarmila. 5 minut se rozbíhá. Jdeme na to. Prosím. P jako Tamara. P jako Petr. N jako Nina. A jako Alena. Pozor, ještě zatím jo, nemůžete, ještě Jarmilko, ne. Zatím. Ještě stovku a pak už ano. R jako Ruda. Ano, ještě 50. S jako Standa. Ano, a můžete samohlásky. A jako Alena. E jako Eva. I jako Ivan. O jako Olina.
C jako cita. Ano. Jaké měl Jiří Suchý doma mince? Ro jako jo to, pardon. Ano, nepadlo ještě pomocné slůvko, takže nic se neděje, můžeme se D opravit. D jako Dáša. Tak to nebyla dobrá volba, Dčko tam totiž nemáme, Lenko. V jako Vanda. L jako Lenka. H jako Honza. J jako Jakub. M jako Marie. Jaké měl Jiří Suchý doma mince? B jako Barbora. Ano. Y. A je hotovo. A je hotovo. Vy tak hledáte, co byste ještě doplnila. Jaké to byly mince? Byly po mamince jeho nevlastního strýce. Kdo pak zná tuhle písničku, ten věděl. A my pokračujeme dál. Co na těchto mincích bylo? Zůstáváme u stejné písničky. Tajenka je o něco delší. Předtím začínala Jarmila. Lenko, je to na vás. Jedeme 3 a čtvrt minuty. A jako Alena. M jako Michal. P jako Petr. Péčko tam bohužel není. P jako Tamara. Taky tam není, Lenko. E jako Emil. O jako Olina. N jako Nina. S jako Simona. R jako Radek. Rko taky neví. Vyzobete krásně, co tam není, pak už to bude. Jarmilko. I jako Iva. Výborně. Osmkrát. Co jako Cecilie. Ano. Z jako Zuzka. Císař. Ž jako Řeřicha. Jestli si to předříkáváte, ano. No, 2,5 minutky. D jako Dana. Ano. Co na těch mincích bylo? J jako Jana. Ano. Ž jako Žaneta. 2 minutky. H jako ano, Rudín. Ano. Už se nám to rýsuje. Co na těch mincích bylo? K jako Karel. Kdybyste tu písničku znali. Já bych já dala. Tak ano, Lenka už si to možná přespívala, vzpomněla si na písničku. Jarmilko, co vy? 2200 riskujete a jste na tahu. Když tam bude chyba, bohužel padáte na nulu. Ne. Nebudete hádat, radši ne. Možná dobře uděláte. Třeba byla unáhlená Lenka. Tak Leni, co na těch mincích bylo? Z mincí na mne civí císař jako živý, škoda, že jich nemám více. Znáte tuhle písničku? Ne. Jako byste ji znala, tak si ji puste, naučte se, je to správně. Z mincí na mne civí císař jako živý, škoda, že jich nemám více. Minuta 24 a máme tady další tajenku. Co si na závěr písničky koupil jsem si knot, o této celou dobu je, Jiří Suchý od mincí slibuje, začínala Lenka, teď Jarmelka. Jarmelko, jedeme, aspoň to jedno kolo vyhrajte. N jako Nina, T jako Tamara. A jako Aleš. Jsem tam, hele, 3krát. Jako Eva. I jako Irena. J jako Jakub. Z jako Zdena. Ano. V jako Věra. Véčko, bohužel, Lenko. Krásně jste se rozjela. Š jako Šárka. K jako Klára. D jako Dalibor. O jako Olga. Půl minutka do cíle. U jako Uršula. Teda, zvládnu B to? Jako Barbora. A teď zase jedem, to vy umíte. Ř jako Řeřicha. Ty finiše. S jako Simona. Ano. M jako Michal. Ano. O jako Olga. Už bylo. Očko, už jsme říkali. Jarmilko, 10 sekund. Zvládneme to? To doluštíme. Y. Ano. A? Já bych hádala. Zlatil. Lenka ještě v časovém limitu řekla, že by chtěla hádat, což počítáme tak, že budu se muset zeptat Jarmilky. Lenka chtěla hádat Jarmilo. Vo jako Věra. Pardon, teď už budete muset hádat tajenku, protože je sice po časovém limitu, ale ještě před jeho koncem Lenka řekla, že by chtěla hádat. Jarmilko, teď už buď to hádat. Aha. Ty se nesmí ztratit, třeba budou ještě někdy. Ano. Jarmila začala číst tajenku, to znamená, že chtěla hádat. Kdyby někdy... Ne. Nevíte. Bohužel.
Bohužel, to jste možná neměla chtít hádat, ale Lenko, vy jste ještě v časovém limitu chtěla hádat, takže teď to můžete zkusit vy. Ty se nesmíš ztratiti, třeba budou ještě někdy platiti. Platiti, to je to slovo, které vás, Jarmilko, stálo ten pád na nulu. No a Lenka na něm vydělala tisícovku. Ty se nesmíš ztratiti, třeba budou ještě někdy platiti. To je správná tajenka. Teda, Jarmilko, nebojte se riskovat, ani v těch 83 to oceňuju. Nebojím se riskovat, ale můžu říct, že jsou hloupá. Vůbec ne, to v žádném případě. Podívejte se, jak jste krásně, kolik bodů jste vydělala. Ať někdo přijde v tomhletom věku a ukáže, že mu to takhle krásně pálí jako vám. Dámy, třetí kolo jdu počítat. Jarmilka padla na nulu, bohužel. Platí ti. Lenka 5650 bodů. Leni, nabízím balíček kosmetiky Žajakozí mléko a nebo Cemio Kamzík od lékárny Magistra. Pozor, je tam ještě jedno nic. Podle čeho to bude teď? Dvě děti to byly, podle čeho byla ta trojka? No to jsem k tomu připočítala ještě přítele, tak když připočítám psa, tak dáme 4. Připočítáte celou rodinu, 4? Nic. Vaše počty, možná kdybyste vzala jednoho přítele a dala jedničku, tak tam bude co? A kdybyste připočítala ještě co, dva, ještě sama sebe, tak je vás 5 a 5 by byla... Takhle se to počítá u nás. Lenko, za malou chvíli se uvidíme ve směnárně. Jarmilko, 4150 bodů. Na vítězství to nestačilo. Lenka má 19150. Nelitujete, že jste přijela? Nelituju, ale jak už jsem řekla, jsou hlupa, protože luštím tajenky doma. Ano. A všecky vyluštím, jenže doma je to jinačí. Doma je to v klídku. Jo, v klidu. A potom... Z mladé paní jsem měla, nebo slečný jsem měla strach veliký. A podívejte se, když strach vůbec veliký. Nejde. Usmějte se, Lenko, ať z vás nejde strach. Podívejte se, taková sympatická mladá dáma. No, měla jsem vůbec ne. Strach. Jarmilko, slibte mi, že si odpočítáte v kalendáři půl roku a za půl roku zase přijdete. A můžu? No samozřejmě, pravidla to povolují. Dáte mi vědět, jak jste mi dal vědět? Dali jsme vědět, že půl roku je pryč, že hledáme nové soutěžící, takže za půl roku u vás si to speciálně pohlídám. Ano. A přijde zvláštní žádací dopis, abyste zase přijela. Dobře. Výborně. Jarmilko, naproti vám svítí kamera. Máte šanci kohokoliv pozdravit, na kohokoliv zamávat, je to na vás. Zdravím všechny známé, příbuzné. Zdravím moje děvčata, Šarku Ivetu, Staníka vnuka Michalku vnučku a v pečovatelském domě všechny zdravím. Mějte se krásně. Jarmilko, hodně zdravíčka. Pozdravujte ve Vizovicích. Mějte se krásně. No a Lenko, 19150. bodů. Za malou chvíli bude možná skoro 20 000 korun. Jdeme do směnárny. Lenko, mám pro vás dobrou zprávu. Za každé správné slovo 1915 korun. Mám pro vás špatnou zprávu. Už to bude bez nápovědy prvního písmenka, protože jste ve směnárně po druhé. Jdeme na to. Jdeme měnit. Tak prosím. Vládce vzduchu. Vítr. Orel. Jeden vítr by byl, ale orla jsme mysleli. Bez něj není pivo. Chmel. Velmi dobře. Peláší jako málo kdo. Nevím. Zajíc to byl. Mladý lesní porost. Nevím. Mlází jsme měli na mysli, jedeme, dálnice neděje. Velký domácí kur. Krocan. Velmi dobře. Vždycky ve fraku. Tučňa. Ano. Vltavský klenot. Krumlov. Vltavý. Jdete na to správnou cestou, ale jinak. Jukebox na kliku. Flašinet. Ano, krásně. Ruční kalkulačka. Počítadlo. Krásně. Zádumčivý stav. Je. Klidně rozmýšlejte, je to poslední slovo, máte ještě 20 vteřin. Zádumčivý stav. Já bych tak napovídal, nemůžu. Zádumčivý stav. Nevím. Melancholie. Melancholie na závěr. Lenko, nebuďte smutná. Díky tomu, že bylo 5 správně, 5 špatně, 9575 korun. Korun, to je skoro 10 000 korun za půl hodiny. Lenko, moje nabídka, buď tahle obálka, ve které je 12 725 korun,
A nebo druhá nabídka, že bych ten dnešní výdělek rozdělil na polovinu, je to hodně peněz, takže i ta polovina je hodně, připočítal k tomu z minula. Na vašem kontě by bylo 7 938 korun, skoro 8 tisíc, a viděli bychom se tady příště, protože mě zajímá, jaké budete mít tričko tentokrát. Co vy na to, peníze a domů nebo přijdete? Přijdu ještě jednou. Přijdete, já se těším, Lenka tady bude, já dorazím 100% a doufám, že i vy všichni budete u televizních obrazovek. Do té doby se mějte hezky, dobrý podvečer. Lenko, gratuluju moc.